V úterý 26. září se v Sokolově uskutečnil již třetí ročník běhu Terio Foxe. Cílem této akce není ani tak snaha objevit nové běžecké talenty, ale shromáždění finančních prostředků na boj proti rakovině. Součástí běhu je totiž také prodej nejrůznějších suvenýrů, jako například triček s emblémem závodu. Výtěžek z jejich prodeje pak putuje na konto na podporu výzkumu léčby této zákeřné choroby. Letošní ročník měl start na Sokolovském starém náměstí. Organizátoři připravili 3-kilometrovou trasu s cílem na atletickém stadionu Baníku Sokolov. Účastníci nemuseli trasu závodu absolvovat jenom během, ale povolena byla také jízda na kole či na kolečkových inline bruslích. Běhu se zúčastnilo rovněž několik rodičů z kočárky a tělesně postižených sportovců na vozíčkách. Mírně zklamáni byli organizátoři třetího ročníku běhu pouze z počtu startujících. Těch bylo letos přibližně 1400, což je zhruba o 500 méně než v loňském roce.